Ne. Tak jdeme radši na to, co nás tady čeká a nemine. Máme tu každopádně přestupy ve Slavii, kdy po těch, co jsme dříve dávali přestupy do klubu, tak potom jsme měli také přestupy z klubu, takže se na to pojďme podívat. Před koncem přestupního období opustili Slavii 3 hráči. Tomáš Kuchta přestoupil do mistrovské Chrudimi, která tím získala tedy kanonýra, ale také bouřliváka. No a dalším přestupem je Jan Žežulka, který posílí Interobal Plzeň. No a již tedy nespojuje svoji budoucnost se Slavií. No a do Itálie pak přestupuje Roman Tatumirak. Takže to jsou pohyby, které jsou ve Slavii. No a my se můžeme podívat na video, které ty zápasy prosadí na lavičce. Ale celkem zajímavý přestup taky do Plzně, neúplně překvapivý, protože se o tom trošku šuškalo. A když mám ještě zmínit Romana Tatumiaka, tak to je Ukrajinec, to podle jména asi poznáte, 20letý futsalista, který odchází do Itálie, ale tam je zajímavý, že možná je to škoda si nechat takovýho hráče utíct, to je on, protože on má nějakých 7 zápasů v první lize, ale v druhé lize má 11 utkání a 13 gólů. Takže gólovej asi je. Zkoušel jsem pro nás i zjistit, kam do té Itálie vlastně jde, ale vedení Slávy to zatím aktuálně ještě nevědělo. Ale každopádně zajímavý jméno. Tak uvidíme, ale to nejsou jediné přestupy, které byly v rámci tohoto týdne. Také Chomutov